Zdravím celou SL Army, tady Budy. Dneska si představíme u mého druhého videa mé dva balíčky, které budou brzy spuštěny do prodeje na webu Sázej s Lukasem. Ještě než se dostaneme k balíčkům, tak vám musím říct, jak se budou mé balíčky prodávat. Nebude to tak, že zaplatíte jednu určitou částku na jeden turné, jako to bude mít třeba Lukas na tenisové turné. U mě to bude fungovat tak, jako jste zvyklí u Mika a u Aluna. Budete platit 10 korun za jeden tip. Bude se to prodávat po 15 tipech, tudíž za 15 tipů zaplatíte 150 korun. Díky tomu, že je to tenis a prakticky každý týden se hraje několik nových turnajů, tak těch tipů bude opravdu hodně. Proto to bude nastaveno na hranici 15, aby vám to pořád nevyprchávalo a vy si to furt nemuseli obnovovat. Tudíž tohle mi přijde jako ideální možný řešení nastavit to na 15. Co se pak týče už těch dvou samotných balíčků. Já tomu říkám balíček vyšší třídy a balíček nižší třídy. Jsou to dva rozdílné balíčky, jeden je zaměřený na lepší turné, druhý je založený na horší turné. První balíček bude na ATP a WTA Tour. Je to balíček vyšší třídy. Jsou to turné, na kterých je rozdělený daleko víc peněz, má to daleko větší sledovanost a jezdí tam hráči z top stovky, prostě ta nejlepší a největší špička na celém tenisovém světě. Tudíž, co v takovém balíčku najdete? Budou tam určitě typy z Grand Slamu. Budou tam typy z ATP a WTA Masters, což jsou po Grand Slamech největší turné. Pak WTA a ATP 500, ATP a WTA 250. Takže toto bude první balíček, kde budou tyto elitní turné. Můžete se tam těšit na spoustu zajímavých sázkových příležitostí a budu se na to hrozně moc těšit. Druhý balíček, založený na ATP a WTA Challenger Tour. Jsou to turné, které nemají takovou sledovanost, není tam rozděleno tolik peněz a objíždějí to spíše hráči, kteří nejsou v top stovce nebo se snaží proniknout z juniorů do mužského tenisu a obecně to prostě jsou horší turné než ty v tom balíčku číslo 1. Na co se v takovém balíčku můžete těšit? Určitě tam budou WTA 125, ATP 125, ATP 100 a prostě turné Challenger Tour, která má každoročně hrozně moc turnajů, dokonce například teďka se hrajou tři challengery zároveň, tudíž v tomto můžete očekávat opravdu hodně tipů a moje takové přísloví pro challenger, tam se můžete těšit na velké kurzy, protože tam může porazit kdokoliv, kohokoliv. Tímto bych ukončil povídání o těch dvou balíčcích. Pokud někdo máte otázky na tyto balíčky nebo na mě, ať se to týká čehokoliv, určitě mi napište na Instagram do zpráv nebo sem do komentářů na YouTube, jsem tu pro vás, rád vám odpovím. Ještě tu je ale jedna důležitá věc, kterou bych vám rád zmínil. A to, jaké sázkové příležitosti můžete čekat v těchto balíčcích. Určitě v obou balíčcích najdete tipy na přesný výsledek zápasu, to znamená, jestli vyhraje hráč číslo 1 nebo hráč číslo 2. Určitě tam najdete na počet setů, jestli bude over 2,5, under 2,5, to je moje oblíbená sázka. Dále mojí nejoblíbenější sázkou bych to asi nazval, jestli bude tiebreak v zápase. Přijde mi, že obzvlášť na hardech, na tvrdých površích, ty kurzy neodpovídají tomu, jaká je šance na to, že bude tiebreak. Takže tohle je hodně moje oblíbená sázka a budu ji častokrát používat. A v balíčcích ATP a WTA Tour budete moc najít na těch větších turnajích a těch elitnějších turnajích, myslím, že to je od ATP 1000, to jsou ty Masters a Grand Slamech, najdete i ESA a dvojchyby. Toto je pro toto video všechno, já se s vámi loučím, určitě se můžete těšit na další videa, kde vám nabídneme s Lukasem spoustu nového kontentu, které bude užitečné pro vaše sázení a sledování tenisu. Mějte se, hodně zelených tiketů, čau.